Ukrajina právě učinila svůj tah na Blízkém východě a Írán se třese strachy. Kyjev i přes domácí válku byl povolán do Perského zálivu čelit hrozbě dronů a dosahuje skvělých výsledků. Ukrajinské týmy nejenže eliminují problém šáhidů, ale také uzavírají dlouhodobé obranné dohody, spolupracují s britským a francouzským námořnictvem a účinně vedou stínovou válku proti Íránu. Pro Írán to znamená chaos, protože Ukrajina ze všech zemí nejlépe ví, jak čelit íránským útokům. Proto hlavní města v Perském zálivu rozprostírají červený koberec před ukrajinskými silami, které zahajují svou ofenzivu. Abyste pochopili, proč se Ukrajina najednou objevila v Perském zálivu, musíte začít u samotného problému, který je tam přivedl, u politiky Perského zálivu. Jde o to, že Blízký východ byl vždy nestabilním místem. Někteří by to mohli nazvat časovanou bombou plnou rivalit, křivd a mocenských bojů, které sahají desítky let před tento konflikt. Ale když v únoru začala operace Epická zuřivost, všechno přešlo z doutnajícího napětí do otevřeného konfliktu. Téměř přes noc Írán dal jasně najevo, že nebude tiše snášet tlak ani čelit následkům sám. Místo toho rozšířil bojiště. Proměnil situaci v něco mnohem nebezpečnějšího a nepředvídatelného. Jak to tedy Írán dokázal? No, zaútočil na všechny nemilosrdně. Dronové útoky zasáhly většinu hlavních zemí Perského zálivu, včetně vojenských základen, ropné infrastruktury a civilních objektů, například letišť ve Spojených arabských emirátech, Saúdské Arábii, Kuvajtu, Kataru, Bahrajnu a Ománu. Každou noc museli systémy protivzdušné obrany v celém regionu neustále hlídkovat, vyhledávat cíle a opakovaně střílet, aby stačili reagovat. Saúdská Arábie a Spojené arabské emiráty zachytávaly desítky dronů najednou, ale systém nebyl dokonalý a některé vždy pronikly. Každý dron, který pronikl, nezpůsobil jen škody, ale odhalil slabinu, na kterou bylo možné udeřit znovu. Ale i to je jen část příběhu, protože skutečnou výhodou íránské strategie nebylo jen to, kde útočila, ale jak útočila. Drony Šáhid, na které se Írán spoléhá, jsou podle vojenských měřítek levné, často stojí mezi 20 a 50 tisíci dolary. Írán je vypouští v rojích, čímž nutí obránce vypalovat záchytné rakety, které stojí miliony, jen aby se ochránili. Tato nerovnováha v nákladech vytváří brutální past. Obránci i po zastavení dronů dlouhodobě prohrávají, protože ztrácejí peníze. Jen při nedávných útocích na saúdská zařízení obránci spotřebovali rakety za desítky milionů dolarů. Přitom příchozí šahídy představovali jen zlomek těchto nákladů. Země Perského zálivu to rychle pochopily. Íránský přístup spočíval ve vyčerpání, kdy hlavní problém představovaly náklady na obranu proti útokům. To byla nová a bolestivá lekce pro státy Perského zálivu. Na opačné straně světa je Ukrajina už mistrem tohoto typu války. Od začátku ruské invaze Írán dodává Moskvě tisíce těchto dronů. Drony byly neúnavně nasazeny proti Ukrajině, která se musela rychle přizpůsobit. Ukrajinské síly vyvinuly způsoby, jak dříve odhalit nízkoletící drony a vytvořili systémy na rušení signálů i navádění. Přestali spoléhat jen na drahé rakety a zavedli vrstvenou obranu s elektronickým bojem, mobilními střeleckými týmy a levnějšími metodami záchytu. Vytvořili jednotky rychlé reakce, které mohly rychle vyrazit kamkoliv, kde se hrozba objevila. Když se stejné taktiky objevily v Perském zálivu, jedna země už věděla, s čím má tu čest. Proto je Ukrajina tam tak neocenitelným přínosem. Podpora byla zpočátku nenápadná. Malé týmy ukrajinských poradců na žádost partnerů z Perského zálivu tiše přicházely do regionu, často se souhlasem Washingtonu. Jejich příchod nebyl okázalý, přinesli si praktické, těžce získané znalosti. Byly to těžce získané taktické lekce, mobilní vybavení pro elektronický boj a klidné sebevědomí operátorů, kteří přežili roky útoků dronů. Jejich úkol byl jednoduchý, ale velmi účinný. Sdíleli skutečné taktiky, prováděli společné simulace a pomáhali místním týmům budovat obranu, která si skutečně poradí s útoky rojů, aniž by vyčerpali rozpočty. Když íránské vlny šáhidů opakovaně útočily na základny, ropná zařízení a lodní trasy, partnerství už nemohlo zůstat skryté. Tlak rostl a vůdci v zálivu chtěli výsledky, ne návrhy. Podpora proto vzrostla. V březnu Ukrajinci vyslali specializované týmy pro boj proti dronům do Kataru, Spojených arabských emirátů a Saúdské Arábie. Během několika týdnů se tato přítomnost rozšířila i do Kuvajtu a Jordánska. Nyní v 5 zemích už působí ukrajinští experti.
Více než 200 specialistů přineslo do zálivu přímé zkušenosti z boje z Kyjeva. Nešlo o úředníky ani teoretické experty. Operátoři strávili roky učením, jak přežít a bránit se proti útokům dronů nad ukrajinskými městy a energetickou sítí. Nepřinesli pouze rady, ale ukázali detekční metody, které zdokonalily na temné obloze nad Kyjevem a Charkovem. Mobilní týmy se naučili kombinovat radar, akustické senzory a levné ukrajinské záchytné drony za tisíce místo milionů. Ukázali, jak spojit elektronické rušení s rychlými zásahy, třídit hrozby při masivních útocích a šetřit drahé patrioty na největší hrozby, zatímco levné ukrajinské systémy zvládnou příval šáhidů. Při ostrých cvičeních, jež rychle přešla v reálné operace, jasně ukázali, co funguje, když obloha nikdy neutichá. Není náhoda, že je Ukrajina v roli učitele. Ukrajinské týmy se natolik zdokonalily, že míra záchytu dosáhla až 87% i při nejsilnějších útocích. Právě na takové výsledky státy v Perském zálivu sázejí. A to je důvod, proč důvěra v ukrajinské systémy v celém regionu tak rychle roste. Líbí se vám rozbor, jak Ukrajina obrací situaci proti Iránu? Dejte like a přihlaste se k odběru. Proč? Teprve začínáme a ty nejlepší zvraty teprve přijdou. Sledujte dál. Začátkem dubna prezident Volodymyr Zelenský oficiálně potvrdil, že ukrajinský personál už se nevěnuje jen výcviku a poradenství. Nyní se přímo účastnili obranných operací v celém Blízkém východě. Ukrajinští operátoři a místní týmy se podíleli na sestřelení iránských dronů, šáhid ukrajinskými systémy, tedy zbraní, které léta zasahovaly jejich města. Ironií je, že drony, které Irán poslal Rusku k oslabení Ukrajiny, přiměly Kyjev stát se expertem na to, jak je levně zastavovat. Ukrajinští specialisté a jejich levné záchytné systémy nyní pomáhali zvrátit vývoj v Perském zálivu a zastavovali stejnou hrozbu od Teheránu. To je opravdu poetická spravedlnost. Irán vycvičil své budoucí řešitele problémů a poté sledoval, jak je najímají jejich cíle. Podívej, tohle přesně vystihuje tu změnu. Když se na to podíváš s odstupem a spojíš si všechny tyto věci, celý obraz se vyjasní. Irán poslal tyto drony do Ruska, aby rozšířil svůj vliv a posílil svou moc. Tím však Ukrajinu donutil stát se jednou z nejzkušenějších zemí na světě v tom, jak je zastavovat. Roky neustálého tlaku se proměnily ve skutečné odborné znalosti. A teď se tyto znalosti objevily v Perském zálivu právě ve chvíli, kdy se Irán snaží uplatnit stejnou strategii i tam. Ukrajina vzala problém, který musela vyřešit, proměnila ho v funkční systém a pak tento systém přenesla na nové bojiště. To, co začalo jako boj o přežití, se stalo výhodou, která nyní mění vedení konfliktu. Ukrajina se nespokojuje pouze s nouzovou pomocí. Vytváří něco, co může ovlivnit obranu Perského zálivu v dalších letech. Ukrajina místo pouhého výcviku týmů a sdílení taktik začala své bojišní zkušenosti proměňovat v dlouhodobá obranná partnerství. Na konci března podepsala 10letou exportní dohodu v oblasti obrany se Saudskou Arábií, SAE a Katarem. Prezident Volodymyr Zelenský to nazval novým modelem dohody o dronech. Myšlenka přesahuje samotné drony. Tyto dohody mají vybudovat plnohodnotné kapacity v Perském zálivu, zahrnují společné výrobní linky na Ukrajině i místně, vývoj technologií a školicí programy, které učí místní síly tyto systémy samostatně obsluhovat a udržovat. Nejde jen o nákup vybavení, ale o vytvoření systému schopného dlouhodobě samostatně fungovat. Zájem roste, protože přes 10 dalších zemí zvažuje připojení k tomuto modelu. Dohoda o dronech není jen o Perském zálivu, v Evropě vzniká další linie. Země jako Německo, Norsko, Itálie, Švédsko a Nizozemsko už začleňují ukrajinské záchytné drony a systémy elektronického boje do své obrany. Ukrajinské know-how, sdílené s Rijádem a Dauhá, zároveň posiluje východní křídlo NATO. Kyjev využil bojištní zkušenosti a vytvořil flexibilní systém, který chrání jak ropné trasy v Perském zálivu, tak evropské nebe před stejnými hrozbami. Tohle všechno je důležité, protože Ukrajina nenabízí jediné řešení ani rychlé řešení. Nabízí kompletní systém, který už byl prověřen pod tlakem. Systém zahrnuje útočné a záchytné drony, elektronický boj, vrstvenou protivzdušnou obranu a opatření proti rojům, které spolupracují. Systém je důležitý i díky operátorům, kteří mají roky zkušeností s řešením skutečných útoků a vědí, co funguje a co selhává, když tlak nepolevuje. Tohle není teorie,
je to systém formovaný přežitím. A ne mnoho zemí to může nabídnout trhu. Toho činí účinným proti iránskému přístupu. Levnější zachytávače, chytřejší rušení a mobilní týmy snižují náklady na obranu a udržují ji účinnou. Díky pomoci Ukrajiny mohou státy Perského zálivu přežít opotřebovací válku, i když ji Irán bude protahovat. Volodymyr Zelenský se kromě pozemní obrany věnuje i námořní ochraně. Volodymyr Zelenský vyzval partnery v Perském zálivu ke společné ochraně lodní dopravy v Hormuzském průlivu. Zmínil zkušenosti Ukrajiny v Černém moři jako důkaz, že i silnější námořní síly lze zatlačit se správným přístupem. Rusko se roky snažilo blokovat ukrajinské přístavy minami, raketami a větší flotilou. Zdálo se, že Ukrajina bude mít problém reagovat. Postupně se přizpůsobila, nasadila námořní drony, zlepšila odminování a vyvinula taktiky ochrany konvojů, což lodím umožnilo dál plout. Postupně donutila část ruské flotily ustoupit nebo jednat opatrněji. Tato ponaučení jsou pro situaci v Perském zálivu relevantnější, než se zdá. Ukrajinské námořní drony se rychle vyvinuly. Z jednoduchého útočného nástroje vznikly flexibilní platformy pro průzkum, doprovod plavidel a sledování hrozeb v reálném čase. Některé dokonce vypouštějí letecké interceptory z vody, což posiluje obranu. Systémy už byly použity proti dronům Šáhid u Oděsy, což dokazuje jejich přizpůsobivost. Tyto námořní drony minulou neděli operátoři 412. brigády Nemesis vypustili z neznámého místa a provedli něco pozoruhodného. Hladinového plavidla s posádkou a sestřelili Šáhida v prvním světovém zásahu ze moře do vzduchu. Tak toto vypadá. Zelenský naznačil, že by mohli brzy zamířit do Perského zálivu. Nové desetileté dohody o dronech se Saudskou Arábií, SAE a Katarem je výslovně zahrnují. Ukrajina nabízí nejen znalosti protivzdušné obrany, ale také ochranu konvojů v průlivu před hrozbami ze vzduchu i moře. To zásadně mění ochranu. Kyjev už uvažuje i nad rámec dronů. Zde se strategie výrazně rozšiřuje. Pozornost se nyní přesouvá na zajištění samotného moře, zejména až se bezprostřední fáze bojů začne uklidňovat. Jedná se o zapojení 4 ukrajinských minolovek do britsko-francouzské mise na odminování a ochranu Hormuzského průlivu. Nejde o vzdálený návrh. Ukrajinští námořní důstojníci už plánují v Londýně a úzce spolupracují s evropskými partnery na reálném fungování mise. Některá z těchto plavidel, včetně 2, které Ukrajina dříve získala od Spojeného království, jsou nyní zvažována k nasazení. Na tomto vývoji je pozoruhodné, jak je Ukrajina zapojována do procesu. V Northwoodu, hlavním vojenském velitelství Británie, se ukrajinští důstojníci přímo účastní plánování, nejsou jen pozorovateli. Přinášejí skutečné zkušenosti, které už byly prověřeny v boji. Když se na to podíváte s odstupem, ta změna je zřejmá. To, co začalo jako přizpůsobování Ukrajiny pod tlakem v Černém moři, nyní přispívá k širšímu evropskému úsilí zabezpečit jednu z nejdůležitějších energetických tras na světě. A když se to spojí s ukrajinskými námořními drony a vícevrstvými obrannými systémy, Perský záliv začne vypadat úplně jinak. Namísto izolované obrany vzniká koordinovaná struktura ve vzduchu i na moři, což vytváří odpor, který Irán zřejmě nečekal. Tento námořní aspekt je proto důležitý. Lodní doprava v Perském zálivu téměř ustala a náklady na pojištění prudce vzrostly. Příplatky za válečné riziko vzrostly z malých zlomků procenta až na 1–2% hodnoty lodi za krátkou plavbu. To může během jediné noci změnit rutinní cestu tankeru v mnohamilionový hazard. Mnoho společností prostě odmítlo a přesměrovalo celé flotily kolem mysu Dobré naděje, aby se vyhnuli trase přes Blízký východ. To přidává 3500 až 4000 námořních mil navíc, až 2 týdny navíc na moři a stovky tisíc dolarů navíc za palivo a provozní náklady na jednu plavbu. Tohle není panika, je to chladný výpočet. Úder Šahíd na tanker může způsobit požáry, ekologickou havárii, ohrozit posádky a vyvolat pojistné nároky za miliardy dolarů. Jde o lidské životy. Hořící lodě a ropné skvrny dokážou zmrazit světové trhy. Ukrajina už podobnou noční můru zažila v Černém moři. Když Rusko blokovalo ukrajinský vývoz obilí drony, raketami a námořní blokádou, Kyjev reagoval. Ukrajinské síly vytvořily kreativní vícevrstvou obranu.
Používali dronový průzkum, elektronické rušení, rychlé zásahové týmy a bezposádková plavidla k udržení klíčových koridorů otevřených. Zatlačili zpět ruskou černomořskou flotilu, ochránili exportní trasy a ukázali, že chytré a levné taktiky udrží dopravu i pod tlakem. Přesně tyto cenné zkušenosti nyní Perský záliv potřebuje. Hormuzský průliv není jen vodní cesta. Přepravuje asi 1/5 světové ropy a velkou část zkapalněného zemního plynu. Při zpomalení nebo zastavení dopravy se dopady rychle projeví všude. Ceny ropy prudce stoupají, náklady na dopravu rostou a tyto nárůsty se projeví všude. Od vyšších cen pohonných hmot na čerpacích stanicích až po dražší zboží na regálech supermarketů. Jakékoliv skutečné zlepšení bezpečnosti v tomto strategickém průlivu by vyslalo uklidňující signál energetickým trhům po celém světě a pomohlo by zmírnit tlak na ekonomiky daleko za hranicemi Blízkého východu. A nejsou to jen státy v zálivu, které těží z těžce získaných zkušeností Ukrajiny. I Pentagon rozpoznal hodnotu a začal to využívat. USA nedávno tiše dopravili ukrajinskou technologii SkyMap proti dronům na leteckou základnu prince Sultána v Saúdské Arábii. Toto je jedna z hlavních vojenských základen v regionu. Ukrajinské týmy přijeli se systémem, aby vyškolili americký personál pro jeho efektivní použití při reálných hrozbách. SkyMap je chytrý systém velení a řízení od ukrajinské společnosti, který sbírá data z radarů, akustických senzorů a dalších zdrojů pro vytvoření jasného obrazu oblohy. Rychle odhalí hrozby a pomáhá koordinovat chytré reakce. Nejde pouze o malý test či experiment. Americká armáda používá vybavení ověřené v reálných bojích. To má chránit jejich základny před íránskými drony, které už poškodily základnu prince Sultan. Útoky zničily americká letadla, poškodily infrastrukturu a stály život nejméně jednoho amerického vojáka. Poté, co Pentagon odhalil slabiny své protivzdušné obrany, obrátil se na systém, který Ukrajina zdokonalovala proti ruským a íránským dronům. Co začalo jako nutnost ve válce, se stává strategickou výhodou, o kterou usiluje i nejsilnější armáda světa. Tento příběh ale není jednoduchý ani bezproblémový. Ukrajina pomáhá novým partnerům, i když sama bojuje o přežití. Její města, elektrárny a infrastruktura jsou stále ohroženy. Každé oslabení sil je znát. Nic není zbytečné. Každý systém odeslaný do zahraničí chybí k obraně doma, jak už řekl prezident Volodymyr Zelenský. Tlak roste, protože USA rozmístily baterie Patriot v Perském zálivu. Systémy byly určeny pro Ukrajinu, ale Washington je kvůli útokům Iránu převedl na ochranu základen a spojenců na Blízkém východě. Ukazuje to na výměnu priorit. Raketa použitá k obraně ropného zařízení v Perském zálivu mohla zastavit ruský útok na ukrajinské město. To je dilema, kterému Ukrajina čelí. Nejedná z pohodlí. Dělá promyšlené kroky pod palbou a vyvažuje podporu zahraničních partnerů s obranou vlastního obyvatelstva. Každé nasazení i systém maximálně zatěžují zdroje. Tím, že Ukrajina vstupuje do Perského zálivu, ukazuje hodnotu svých bojišťových zkušeností, které ovlivňují obranu i mimo její hranice, přestože doma dál bojuje o přežití. Kyjev vnímá novou příležitost. Partnerství otevírají dveře politicky i v obranné spolupráci a exportu, ale mají svá omezení. Zásoby ve světě nejsou nekonečné. Výroba je pomalá a poptávka roste kvůli konfliktům. Ukrajina proto jedná rychle a své zkušenosti využívá, než se limity zhorší. Není to jednosměrka. Partneři z Perského zálivu posílají Ukrajině zbraně na obranu energetické sítě, ropu, naftu a novou finanční podporu. Rusko začalo Iránu poskytovat nové zpravodajské informace, údaje o cílech a možná i modernější technologii dronů výměnou za původní šáhidy. Obě války se nyní vzájemně podporují v reálném čase. Původní pomoc Iránu Putinovi se mění v to, že Putin pomáhá Teheránu s odvetou. Tento kruh zvyšuje sázky a zároveň dochází k hlubší změně. Tím, že se Ukrajina postavila na stranu Perského zálivu, tiše vnáší klín mezi Irán, Rusko a samotné země, které se Teherán dříve snažil přitáhnout blíže k sobě. To, co začalo tím, že Irán posílal drony do Ruska, nyní končí tím, že peníze a ropa z Perského zálivu proudí místo toho zpět na Ukrajinu. Tato propojení jsou důležitá, protože mění spojenectví na léta, nejen měsíce. Ukrajina se v Perském zálivu neobjevila náhodou. Přijela jako jediná země, která už vyřešila problém, s nímž ostatní teprve zápasili, a to pod bezpečnostním deštníkem USA a Evropy. Výsledkem je něco nového. Perský záliv poskytuje finance a ropu, Evropa velení, USA základny a Ukrajina bojově prověřené systémy. Vše spolupracuje.
Teherán a Moskva chtěli dvě různé války. Ukrajina se stala klíčovým článkem propojeného bojiště, které spojuje obranu Evropy a Perského zálivu se jedinečnými zkušenostmi. To vyvolává zásadní otázku. Co znamená, že Ukrajina ukončí iránskou vládu teroru v Perském zálivu? Nejde o náhlé vítězství ani úplné řešení napětí. Znamená to spíše konkrétní krok. Odebrání této jediné výhody, kterou jsou nízké náklady, by poškodilo efektivitu iránské strategie. Úspěch by mohl mít dopad i mimo Perský záliv. Ukrajina může být klíčovým dodavatelem moderní obrany díky bojovým zkušenostem. Iránský nízkonákladový model by místo rychlého vítězství narazil na trvalý odpor. Státy Perského zálivu by měly mít nástroje odpovídající hrozbě, místo aby ji přepláceli. To vyvolává otázku, který přístup nakonec zvítězí. Neustálý tlak levných dronů nebo chytřejší obrana, která obstojí v čase. Odpověď se stále vyvíjí. Útoky trvají, drony se používají, ale dochází k hlubším změnám. Čísla stojící za konfliktem, náklady, udržitelnost a dlouhodobý tlak se všechny začínají ubírat jiným směrem a sázky zůstávají vysoké. Dění v Perském zálivu přímo ovlivňuje světové energetické trhy. Jakékoliv narušení rychle zvedá ceny a jeho dopad se rychle šíří. Lidé v regionu dál žijí pod hrozbou útoků a Ukrajina je stále pod tlakem, i když sdílí své zkušenosti. To dělá tuto chvíli výjimečnou. Nejde o vedlejší příběh ani o dočasné spojenectví. Jde o to, že se skutečné zkušenosti z bojiště potkávají s regionem, jenž právě teď potřebuje praktická řešení. Strategie Iránu závisí na tom, že ostatní mají potíže reagovat udržitelným způsobem. Ukrajina ukazuje, že tomu tak už není. A pokud tento posun bude pokračovat, pak se rovnováha v regionu nejen mírně nakloní. Začne se měnit trvaleji. Pokud Ukrajina právě obrátila iránské drony proti nim a zároveň buduje aliance napříč dvěma kontinenty, to nejmenší, co můžete udělat, je dát like a přihlásit se k odběru pro další videa. Pravidelně přinášíme novinky, nenechte si ujít další.